Minecraft, ale čehokoliv se dotknu, se promění na random blok. OK, takže teďka, když půjdu, tak jo, tak to pode mě bude spawnovat random bloky. Jo, a mým cílem je získat diamanty. Tady máme pillager outpost, koukám. A sakra, tady je nějak hodně. Kde je vchod? Tady je vchod. A, dobrý, co tady máme? Nic moc zajímavého. Vypadá to, že asi musím jít dolů do prčic. Rychle. Ne, pryč, pryč, pryč odsaď. Pryč. Tak to nám moc nepomohlo. Nemůžete mě nechat au, bejt? Tady je vesnice. Iron Golame, dostaň je. Je tady něco? Wow, jak dobrá čestka. OK, možná bych to mohl udělat normálně. Takže si udělám krumpáč. Tady si vezmu kámen. O, tady je iron block. Nice. Tak, udělám si ironovej krumpáč. No a teď už jenom najít diamanty. Haló, diamanty, kde jste? Jau, sakra, skeleton. Mám málo HP. O, jest, diamanty. Rychle, rychle. Ne, sakra, pavouku, ne, ne.